Koukejte, kluci a holky, to jsou zdraví telátka Garmiši. Tamhle vzadu je ta velká hora, jo, to je Cúšpice. A tady tyhle ty krávy to mají to pořád před nosem. Proto jsou tak zdraví. Viď? Vypadají jako Španělové. Já se tady proto zastavil jsem na kole kolem, že se mi líbily, jak jsou hnědí, jak jsou jako hladký, jako by byly jako vykatáčovaný, jo? Tak natáj. Natáj. Je to ještě... OK. Good. Co povídáš? Neříkej. To je teda to, no. To je to. Čau. Ciao.